Máme teda tady, máme tady nožík, tady máme mikinu. A, je to trik jenom. Vy byste chtěl tak... To ne, já jsem profesionál. Takže tady máme terč, tři věci. Nožík, tady máme mikinu, terč, nožík, mikina. Tady máme co? No terč. Máme tady, prosím? Terč. Prosím? Terč. Jste v pohodě? Pájo, není vám něco? Ne. Vážně ne? Ne. Určitě ne? V pohodě. Dobře? Já budu pokračovat. Jo. Dobře. Dobře, takže mám tady nožík, máme tady mikinu, tady máme terč. A ty... Co teďko budu dělat? Co? Já to řeknu hnedka teďko. Jo. Takže mám nožík, já je v pohodě? No jo. Máme to... Jardo, není vám něco? Ne. Vážně ne? Vy se znáte mimochodem? Vážně? Dobře. Taky znáte? Jasně, dobře. Já budu pokračovat? Jo. Dobře. Tak, takže máme nožík, máme tady mikinu, tady máme terč. Terč. Terč, správně. Dobře. Tak, a kde je terč? Tady. Tady. Jo, můžu se vzít na chvilku? Jo. Děkuju, tak já se vezmu. Dobře, děkuju. Tak jo. Nožík, tady máme terč, tady mám mikinu, vždycky nožík, terč, mikina. Já akorát teď vezmu ten nožík a takhle krásně píchnu skrz, přes kapucu asi, skrz tu mikinu a skrz ten terč. Tak, bezva. Líbí se vám to? Ano. Vážně? Ano. Vám se taky líbí? Dobrý? Vážně? Není vám něco? Dobře? V pohodě. Ano. Dobře, takže má to pokračování. Já teď vezmu ten nožík a protáhnu úplně skrz. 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 Jo. Dobře, takže já vezmu nožík Dělej. a už to bude končit. Takže protáhnu takhle. Klidně pojďte blíž. Nešej na mě. Já protáhnu nožík úplně skrz a je to neuvěřitelný. Michal, ten nožík je zcela v pořádku, nic mu není. Ale možná by vás zajímala trošku ta mikina. No, ne, mě ne. Ne? Vás jo? tak Michal aspoň by to zajímalo, takže... Jo. Dobře, takže já teď fouknu na tu mikinu. Můžu taky? Chcete se fouknout? Ne. Nechcete teda? Jo. No tak jasně, tak foukněte. Děkuju. Máme zač. Dobře, takže chcete taky fouknout? No jo. Dobře, tak foukněte taky. Super, děkuju. Ještě jednou? Ještě jednou? Dobře, foukněte. Moc hezký, paráda. Já taky. Jasně. Tak taky. Paráda, super, děkuju. A v tuhle tu chvíli, už ne? Ne, tak. Dobře, takže já teď fouknu sám, můžu? Dobře, fouknu. Okay. Fouknu. Tak, teď jsem fouknul. A co se stalo? Co? Nestalo se vůbec nic. Ta mikina je naprosto v pohodě, není tam žádná díra, žádný poškození, naprosto v pořádku. Možná bych chtěl vyprat. Michal, vracím, já moc děkuju, díky. Já moc děkuju, Pájo, Bája a Jája, díky. Děkuju. Taky díky. Díky. Super. Děkuju. Dobrý. Dobře, můžete se vrátit.